Nazdárek lidi, tady je Marvelky a dneska vám budu něco říkat o tomto foťáku. Jmenuje se Exa, když se jakože kouknem, tak tady máme i napsaný Exa. Něco vám o něm povím a něco vám řeknu třeba, jak jsem ho získal a tak dále. Je hodně zajímavý. Hlavní ten foťák je tady v této krabičce, kdyby se mi něco stalo. Tady ho zatím máme. Jmenuje se když tak Exa IA. A já třeba jakože našli jsme ho v jednom starém baráku, jakože hodně starým. A třeba jakože byly tam i jak jsme tam poprvé došli, jak tam bylo hodně starých věcí. A no prostě dům, který, no, tak to vypadá prostě. To, co jsem vám teďka říkal, to vám povím někde jinde. Tak to vypadá ten foťák. Jo. Zajímavá věc o něm je to, jak je docela dobře fotí. Pojď, já se ještě kouknu. Jo. Tak jakože, když se koukneme, jakože fotí. Jakože vypadá to docela dobře. Jakože akorát jakože to není vše, co umí. On umí spoustu věcí. Třeba rozmontovat optiku. To moc nezvládnu, ale toto se dá sundat, tady to se dá sundat. Ale normálně prostě zmáčknu toto. Tady, jak se budeme koukat, tak to zmizí, pak se to nahraje do pásku, který vám za chvilku ukážu. Takže první zajímavá věc je takto vidíme takový číslička, jo, a takové tlačítko. Tady jakože se to, kdybych to měla říct, tak tady se jakože nahrává ten video, no fotky. Prostě tady si nastavíme, kolik chceme mít jakože těch snímků. Se to takhle natáčí, až vždycky pak se jenom takto přetáčí, dá se to zpátky a jakože nic moc se nedělá. Jinak tato tlačítko je důležitý k přetáčení k tomu pásku. Hodně, jakože hlavně se dá vyčistit takto optika, se dá sundat. Pardon. Tak, teď jsem ji vlastně sundal. Můžete jakože se přes ní kouknout, teďka vlastně vidíme, co je pode mnou. Akorát je to hrozně rozmazaný a jakože to tam je a můžeme se kouknout i dovnitř, takto. A když se koukneme jakože sem, tak toto je taková optika, kterou jakože když vemu. Pardon. Když ji jakože vemu a dám ji jakože dovnitř toho foťáku, takhle. Jo, ona byla tady, ta optika, a teď jsem ji dal sem. A jakože se tam kouknu, vy to asi moc neuvidíte, tak jakože se můžu koukat z vrchu a jakože tímto se jakože fotí. A když to zmáčknu, tak vyfotím obrázek, pak to musím natočit, jak jsem říkal tady, tak to musím natočit. Tak jakože takto teďka můžu se klidně koukat z vrchu a vy to moc nevidíte, ale já tam vidím jakože tady tuto krabičku a toto, prostě to je tady. Taková menší dělávka. To tam vrátím. Lidi, trošku jsem se zdržel, trošku mi to tam nešlo dát a jakože tady teďka máme dál druhou část jakože toho foťáku. Tady dole se takto tady máme červenou tečku takovou. Tady máme 3 takové věci. Tady máme blesk, tady máme klasiku, a toto moc nevím. To ještě moc nezkoumám. Takže takto se s tím otáčím a teď jakože nic nemám. Ať mám blesk. Blesk, ten vám pak ukážu. A toto se hodně často takto zvedne. Spíš normálně to vypadá. Takto já to jen zvednu. A je to najednou zvednutý. A tam se jakože natáčí ten film. Já to teďka nechci dělat, protože v tom je film, jakože já vám pak ten film ukážu. A
vlastně tady máme ještě takovou malinkou pojistku, takovou maličkost. Když to dám na toto, tak fotím, když to, no spíš naopak, když to dám na toto, tak nefotím, když to dám na toto, tak fotím. Jako tady je taková pojistka, že teď mi to nejde zmáčknout třeba, koukejte. Když to zase takto přetočím, tak by mi to mělo jít, ale to teďka nechci. A jakože za chvilku půjdeme k té zajímavé věci, k přetáčení, no spíš jak to mám říct, uvidíte pásek starý. Dobrá. Tak, teďka jsem ho takto naklonil a tady vidíme takovou malinkou červenou tečku a tady je taková červená tečka na tom. To se vlastně, když se to otočí na tu tečku, takovou, když to bude tato tečka tady, tak se vlastně půjde to, jakože, tak vlastně to půjde oddělat, sakra to nejde, jen, pardon. Teďka vidíme, že tu tečku máme tady i tady. Jo, takže teďka je to jakoby povolené a teďka bych to mohl otevřít. No, mělo by to být otevřít. Protože teďka jsem tam jakože něco povolil. Teďka to už mi štve. Dobře, já teďka nevím, já to otevřu, pak vám to ukážu. Tak, teď bude to zajímavá část s páskem, jakože. Takto se dává takovej ten pásek, kde se dává. Já to musím dát na to. Já to musím dát líp, jinak mi vypadne ten pásek, protože tam něco fotím už. Jakože jsem si dal ten pásek. Tak to se přetočí a dá se do této věci. Jakože já fotím a jak to bude, jak ten celý pásek vypotřebuju, tak vidím, nebude místo a pak, jak jsem říkal, tak tady pak to musím podržet, tady toto tlačítko, tady toto, jak jsem to říkal na začátku, tak musím podržet a tady toto musím zvednout, abych mohl toto natáčet zpátky. Hlavně toto musím držet, protože jinak nepůjde přetáčet, jakože toto, nepůjde přetáčet. A to se musí přetáčet, jakože jestli chceš natáčet ten pásek. A jakože to je zatím možná o něm skoro vše, akorát jakože jestli si spoustu lidí diví, jak by to mohlo fungovat, tak jakože funguje to tak, že já to vyfotím, takže ono tady vzadu za tím, jakože bude to, se tam jakoby blikne, jakože kdy ono se to na setinu otevře a zavře úplně. A pak se tam ten obrys toho světla se tam vytiskne a pak se z toho udělá fotka. Jo, a půjdem k dodělávkám k tomuto, jako že spoustu věcí. Tak, jak asi vidíme, jak vidíme, tak asi tady máme to spoustu věcí. Začneme těma docela, jakože nic moc. Toto, jakože je to docela dobrý, to je taková optička malá, který jakože, to je spíš takový na léto, jak bych to měla říct, jakože, to je taková žlutá optika, to se jenom otevře, tak, otevřeno, pardon, to je těžký držet dvě věci, tak. Taková optika a když ho na to dám, jakože když se teďka koukneme do toho, tak toto vypadá klasicky a když tam přidám tu optiku, tak najednou to vypadá úplně jinak. Moc se to nedá vidět. Tak. Asi to vidíte. Tak. Jakože takový na léto. Vy to moc nevidíte, protože kamera to moc nezvládne udělat. To můžeme vrátit do krabičky. A jakože, kdybyste něco chtěli ještě o tom foťáku něco zjistit, tak napište do komentáře, jakože já budu se koukat na komentáře, když tak, kdybyste mi jakože chtěli
se na něco zeptat, jakože třeba, že z jakého je to třeba roku, což sám nevím, ale to si můžu vygooglit. Vlastně vy si to taky můžete vygooglit, protože když si hledáte exa.la, tak se vám vlastně tento foťák, takže ho najdete na internetu, třeba na Google, to vyhledáte, jakože on, jak to mám říct, já ho nemám celý, třeba toto je rozbité. Já jsem to jakože nerozbil, to už tak bylo, jak jsme to našli, ale já jsem rád aspoň, že funguje. Ale jdeme třeba k dalšímu doplňku. Spoustu lidí asi toto může znát, jak se vždycky třeba mladé děti představují fotografa. Tak jakože, jakože to je takový, to je taky něco k optice, jakože to je takové kolečko a vlastně takto to bude vypadat. Jo, pardon, jenom Black Lady něco chtěla. A to je v pohodě. Tak, jste viděli tu optiku další, to máme taky za sebou. Tady už máme něco takový už docela dobrýho. Tady máme takový kompas, jakože abych to měl rovně, ten foťák, jakože taky hodně starý. Vy to necítíte, ale já cítím úplně starý úplně, jako kdyby to bylo plesnivý. Tady máme takový kompas, no spíš, jak to mám říct, takový měření, abych prostě fotil rovně. To taky moc, jakože jestli chcete vidět to nejlepší na konci, tak to musíte zhlídnout celý video, ale jakože, no prostě by bylo dobré, kdybyste zhlédnuli celé video. Já to teďka zamotám a dám zpátky. Začínáme dál, tady máme taky takovou věc, tady nic moc není, tady mám jenom jakože filmy a tak, tady mám i třeba cizí filmy a tak, takže tady moc věcí zajímavých není, tady mám jenom filmy, prostě jo, to jsme našli k tomu, takže jsme to prostě vzali, proč ne, někdy se koukneme. Já to třeba hodně často se na to koukám, třeba na ty filmy, co tam třeba je. Takže to nic moc zajímavý není, ale je to husté, že jsou tam hodně staré jakože věci. A teď bude jedna asi z nejlepších věcí, je to jakože je takový velký a řeknu vám, no, tady máme takových pár věcí k tomu. Můžu ten foťák mít na stojánku, jakože takto si položím stojánek a ještě to tam budu muset přišroubovat, ale tak by to mohlo vypadat klidně. To ještě musím trošku opravit, protože je to rozbité, ale je to dobrý, protože to se možná někdy bude hodit, jestli chci vyzkoušet něco fotit. Ale co je asi hodně dobrý, tak je blesk. To je jakože blesk. No. Teďka je zmotaný, ale tady se to dá do zásuvky. Ještě tady tento konec, nevím, jestli ho vidíte, tento. Tak ten se zastrčí sem do této díry. Toto se třeba dá na zem nebo do ruky, vyfotíš to a on blízkne jakože. A to je taky hodně hustý. Jestli se vám toto video líbilo, můžete dát like a napište do komentářů, co se vám asi nejvíc líbilo. Asi třeba, nebo třeba nějaký to přidělávátko, nebo jestli se vám fakt líbil ten foťák, mně se hrozně líbí. Tak uvidíme se někdy jindy, zatím ahoj.